Vítáme vás na další přednášce, byť jako toho prostoru mezi našimi přednáškami nebylo zase jako tolik, tak lepší dvakrát nežli vůbec. A jak se do toho pustíme? Naše přednáška jenom jako na úvod je neuvěřitelně obsáhlá. To znamená, jak by řekl Cimrman, co říci závěrem? Tak, závěrem nutno říci, že projektů na kryptoscéně existuje už jako neúplně zanematelné množství. Ty projekty existují v nejrůznější škále, ať už jako obsahový, nebo zvládnutý, nebo vůbec jako rozsahový, co do množství tokenů a množství NFTček a podobně. Opakují se v nich nějaké chyby, kterým se dá podle mě a podle Vojty předejít nějakým způsobem efektivně, jednoduše, snadně. A pojďme se o tom asi trošičku pobavit, tak aby jsme se z toho poučili a aby jsme ty samé chyby neiterovali dál a dál. Protože co se stává, když takhle mluvíme, je, že ty dotazy, které se potom množejí, a řada lidí se vlastně nás ptá potom individuálně, odchytává nás na chodbách, ty dotazy se množí a jsou vysloveně, řekl bych, jako dost podobného charakteru, z čehož vlastně plyne, že jednak chybí nějaká edukace, jednak chybí nějaká asi představa o tom, jak by se to dalo řešit, a jednak vlastně chybí nějaký buď asi jako veřejný templatizovatelný řešení, který by se dalo použít, a další jako aspekty s tím spojený. A samozřejmě ty projekty potom vznikají pod rukama nejrůznějších kreativních agentur, nejrůznějších brandových marketingových oddělení a podobně, což není úplně nejlepší, nutno říct, protože zase s tou technologií, která je nutně specifická, jak jsem říkal na své předchozí přednášce, se musí pracovat nějakým způsobem jako individuálně, vhodně, efektivně. Takže to, co bychom asi jako mohli udělat, není nás tady zase tolik, abychom nemohli, že bychom si to mohli dát, řekněme, tak jako kruhovou debatu a spíš se jako obecně zamyslet nad tím, jakých chyb si třeba v projektech všímáme a dát k tomu nějakou zpětnou vazbu, co si o tom myslíme, jaký k tomu dát řešení. Jo, já jsem to vlastně souhlasím, a když budu křičet. Nemůžeš křičet, protože to nebude na záznam. Jo, takhle, tak budu křičet do mikrofonu v tom případě. Já předpokládám Artifine, jak by naše studio asi znáte, možná neznáte, děláme hromadu projektů v několika různých kategoriích. Co se týká konkrétně těch NFT projektů, tak buď to děláme pro velký brandy, nebo to děláme pro různý Web3 startupy, který opravdu staví přímo nějakou aplikaci ohledně NFT přímo na Web3 a vytváří vlastně úplně novou firmu, a nebo naopak děláme nějaké jakoby menší komunitní umělecké projekty, když dostáváme umělce vlastně na chain, když někdo chce spustit nějakou novou NFT uměleckou kolekci. Tak to spíš jenom tak jako na velmi stručný úvod, co vidíme za škálu projektů, co známe. Jsme na trhu vlastně jako agentura rok a půl zhruba, ale v tom spaceu jako my už jsme trošku déle, takže těch projektů jsme viděli opravdu hodně. Jo, a já chci vlastně říct, že děláme ty projekty vlastně ve třech různých časových okamžicích. První okamžik je ten, že za námi projekt přijde, protože si neví rady s jednou jedinou věcí, to znamená, hele, mám tady nějakou chybu v devu, mám tady nějaký jako legal problém, který mě třeba trápí, pomož nám to skonzultovat, pomož nám to jako dovymyslet, pomož nám to jako usměrnit. Druhá situace, druhý časový okamžik, kdy za námi projekty chodí, je, hele, udělali jsme projekt, byl úplně geniální, byl úplně skvělý, prostě nejlepší, co jsme mohli mít. A úplně to jako nezafungovalo, úplně se nám to nepovedlo, objevily se buď jako nějaký právní problémy, nebo prostě to komunita nepřijala, a pomožte nám to spravit. Takže tam vstupujeme už ne jako takový ty jako asistenti toho jednoho prvku, ale prostě zamýšlíme se nad tím, co tam bylo špatně, dáme k tomu nějakou zpětnou vazbu a dáme k tomu nějaké řešení prostě od nějakých prostě okamžiků dál. Nebo za námi přichází vysloveně třeba jako brand, umělec a galerie, řekněme třeba, kteří řeknou, hele, NFTčka, krypto, baví nás to, láká nás to, chceme to a vymysleme to. Takže tam prostě jsme od té fáze idealizace konceptu přes vůbec nastavení jako biznisového modelu, tokenizačního modelu až po realizaci jako takovou, promo aktivity a podobně. Takže vlastně jako děláme v podstatě jako všechno od idealizace přes realizaci až po marketing a community building a všechno. Takže takhle se na to potom díváme. Jsme na trhu dlouho na to, aby jsme viděli, obzvlášť jako na české scéně, nějaký, řeknu, chyby, které se pořád jako opakujou, a pojďme se o tom pobavit. Takže první otázka vlastně do publika. Všichni tady jsme, řeknu, nějaký úrovni kryptoznalí, tak co podle vás je taková ta, řeknu, jako největší chyba nebo takový ten největší nešvar, který se ty kryptoprojekty dopouštějí, ať už z hlediska toho, že o ně potom není zájem, nebo protože prostě nefungují? Tak, nízká utilita.
Jo, v podstatě jo, tady jako základní problém, a já začnu, pak ti předám slovo. Ta utilitnost toho projektu je něco, co selhává už vlastně jako v začátku. Když ten projekt se staví, tak říkal jsem to na té minulé přednášce, je potřeba dělat nějaký jako teoretický hodnocení a vůbec zamyslet se na nějakým tím konceptem a nějakou jako přípravou, což je takový jako krok, který by se měl promýšlet, protože je rozdíl mezi tím, když pustím do světa kolekci, která má prostě tisíce a tisíce NFTček, nebo která jich má prostě jenom 15 a je to nějakým způsobem jako VIP-zovatelný, a tak podobně. Co se týká té utility, záleží dost na tom, na jakou cílovku se vlastně zaměřuje, protože srovnáme-li projekt prostě DMka, který mířil na nějakou cílovou skupinu versus prostě nějaký jako CryptoRigen projekt, na který jsme se podíleli, ta cílovka je odlišná a tím vlastně souvisí i ta utilita. To, co se dost často děje, je bohužel to, že ten kryptoprojekt se nenavazuje nutně na aktivity toho brandu a tvoří se jako, řekl bych, oddělená vývojová fáze nějakých jako marketingových tendencí, která se nepropojuje už jako s něčím dalším, byť ten potenciál je tam prostě strašně obrovský. To, proč se to děje, je na jedné straně to, že ten brand to třeba dělat nechce, protože to neví, nebo to nechce dělat, protože to je zbytečně složitý. Úplně jako typický případ, když jsme dělali pro jednu společnost loni v létě projekt, tak nás napadlo strašně moc úžasných věcí, jak to propojovat. Například koupíte si NFTčko a máte možnost třeba podílet se na designu svojí zákaznické karty, máte možnost podílet se třeba na názvu nějakého výrobku, se zapojit do tohoto DAO a podobně, ale to je třeba na nějaký, řeknu, brandový úrovni, kterýž to brand má třeba ještě jako nadnárodní charakter, to znamená vlastního nějaká společnost v zahraničí. Je tak složitý proces, že do toho prostě jako nejdou a tím pádem ta utilita se potom vytrácí a dostáváme se vysloveně na úroveň nějakých jako prazákladních projektů, typu prostě mám obrázek se netečkem spojený a prodávám to jenom proto, že na tom vydělám peníze pro charitu. No já si dokonce ale myslím, že když NFT nemá utilitu, tak to není jako a priori špatně. Jo, protože já jakoby tu utilitu vnímám na dvou úrovních. Buď to NFT má utilitu nějakou, nebo to NFT samotný je ta utilita. Jo, typicky, když já jsem umělec, udělám nějaký pěkný obraz, prodám jako NFTčko, tak k tomu už jako nemusím nutně přidávat nějaké další utility. Samozřejmě jsou super, setkávání s umělci, nějaké budování komunity a tak dál. Ale když vlastně to NFT je prostě umělecký obraz, je to pěkný výtvor, tak nemusím řešit nějaké další utility. Naopak, když prodávám nějakou třeba kolekci 20 tisíc tokenů nebo něčeho podobného, tak ta utilita tam strašně dává smysl, protože to NFT jako takové má možná jako uměleckou hodnotu, většinou jakoby nemá, je to nějaký generovaný obrázek, takže ty utility vlastně musí vyvážit tu cenu. A to je třeba jako příklad jako různých projektů, kde cena je nastavená nějakým způsobem a ta utilita tomu naprosto neodpovídá. Jo, a ten člověk si pak jako řekne, OK, proč bych měl dát 2000 korun za něco, co mi nepřinese vlastně žádnou hodnotu, žádné protiplnění proti tomu, co jsem já zaplatil. A je to vlastně i taky ten pohled na ten brand, když třeba má prodat 3000 tokenů za nějakou částku, dohromady vybere třeba nějaké miliony, tak opravdu musí dát tu hodnotu několika milionů i vůči té komunitě. Nemůže to být jenom jako čistě zdroj toho příjmu. Já chci vlastně ještě jako říct, že ono potom záleží, když na tu utilitu se zamýšlíte. Dost záleží na tom, jak tu utilitu zvolíte, protože od toho se potom vlastně odvíjí celý realizační rámec. Když si srovnáte základní utilitu ve smyslu, koupíte si to a 100% výtěžku půjde na dobročinný účely, je to nějaký jako nekomerční užívání, je to taková ta argumentační umluva, protože to prostě může mít nějaký diskrepance technický, právní a podobně. Ale je to jako úplně něco rozdílného a musím s tím zakládat úplně jinak, než když tu utilitu navolím tak, jak to udělali třeba lakosťáci. Díky tomu, že si jako tady koupíš nějaký jako virtuální aktivum, tak máš možnost potom jednak mít nějakou slevu na vůbec jako hmotný produkty té značky, to znamená, je tam nějaký cross-sell efekt pro ty zákazníky a pro ten brand jako takový, ale zároveň se podílíš i na tom, že nám pomáháš s nějakým jako market researchem, pomáháš nám vůbec jako podílet se na vývoji a usměrňování toho produktového portfolia a je to zase něco, na co se musím už od začátku připravit, protože pokud to nedokážu potom jako brand zpracovat, tak ty data jsou mi jako reálně úplně k ničemu a mnohem horší, než tam tu utilitu nemít, je tam tu utilitu mít a jako nevyužitý a odcházet z toho vlastně zklamaný na úrovni jednak toho zákazníka, to znamená, já jsem si to koupil, protože jsem chtěl možnost se na tom podílet a oni mi ji nedali, nebo mi ji dali, ale vlastně to vůbec nevyslyšeli. Tak na straně toho brandu, to znamená, já jsem do toho šel s nějakou vizí toho a toho, měl jsem na to navázaný nějaké své další aktivity, nicméně k tý náplni té utility vlastně ve výsledku nedošlo. A
možná, když tady mluvíme o těch brandech, tak můžeme zmínit rovnou dva konkrétní projekty, které jsme dělali. To je tady několikrát zmiňované DM-ko, kde vlastně to NFT jako přímo utilitu, něco, co se s tím NFTčkem dá dělat, vlastně nemá. Je to nějaká odměna za příspěvek na charitu, takže vlastně člověk přispěje, dostane umělecký obraz od 6 různých umělců a má vlastně odměnu za to, že udělal nějaký krok. A to je něco, co si myslím, že budeme vidět do budoucna hodně u většiny charitativních projektů. Dneska vlastně, když já přispěju na charitu, třeba pošlu peníze někam na Ukrajinu nebo podpořím vlastně cokoliv, tak dostanu akorát děkovný e-mail a na konci roku dostanu potvrzení pro slevu na dani. Určitě. Jak to třeba mohou řešit firmy v případě, že dejme tomu to DM-ko vydá to NFTčko formou charity, ale dejme tomu, že za 2, za 3 roky se rozhodnou a řeknou, hele, my tady máme nějaký sběratele, jo, nějakou bázi prostě těch sběratelů, nějaký NFTčka a teďka bychom jim chtěli dát prostě nějakou utilitu. Jo, ale my jsme s tím nepočítali před těmi 3 lety, ale teď si myslím, že by to bylo možná fajn nějak s tou komunitou pracovat, něco kolem toho začít dělat, jo, a nějakým způsobem to využít. Jak se třeba na to díváte a jaké ty firmy mají možnosti tím, že ten projekt už se vytvořil s nějakým prostě zohledněním, ať už jako toho compliance nebo toho právního rámce, jo, tak jak ty firmy s tím mohou třeba dále pracovat? To je vlastně něco, co víme strašně rádi, když ten brand to nemá jenom jako jednorázovku, že vydá akorát kolekci, ale s tou kolekcí a s tou komunitou, kterou se vytvořili, nějakým způsobem dál pracují. To třeba dělá velmi dobře třeba Škodovka, jo, která těch kolekcí vydala za poslední rok, dva, vydali třeba 4 různé kolekce v Česku, na Tour de France, na hokej minulý rok, na hokej letos a vlastně, a ještě mikiny k tomu. A třeba, co budou mít zítra meetup, tak tam se dostane kdokoliv, kdo vlastní tu mikinu. Jo? Takže když já jsem součástí jedné komunity, té jedné kolekce, tak se dostanu na další meetup. A pro ně to vlastně nějaká dlouhodobá strategie v tom web3 prostoru. Třeba to DM-ko, pro ně to byl takový jakoby zkouška toho prostoru, co tam je možné, co tam možné není. A do budoucna předpokládám, že tam budu dělat nějaké další aktivity, ale to zrovna jakoby tenhle konkrétní projekt pro ně byl opravdu ohraničená záležitost. Na stranu druhou, a věřím, že to překvapí i našeho CTO, existují chytré hlavy, které si tenhle to přesně, co vy říkáte, uvědomili a říkali si, co když se k tomu projektu budou chtít vrátit? Co když ty osobní údaje těch lidí a ty komunity nezbíráme jenom pro tenhle ten projekt? A tak v těch všech podmínkách je napsáno, že kdyby se k tomu chtěli vrátit, tak tohle tu komunitu můžou oslovit. Je to nějaký přímý marketing, který je povolený na úrovni prostě oprávněného zájmu správce a je jako super, že ten brand se nerozhodl tohle udělat jakože na zelený louce a nerozhodl se potom za 3 roky udělat vlastně nějaký další projekt, ale že už od začátku tyhle kroky jako konzultoval s nějakou jako agenturou, která se na to soustředí, nejen jako se svým marketingovým oddělením, který by pak horko těžko někde něco plácalo dohromady, ale přesně tady na ty jako potenciály jsme třeba z toho hlediska právního jako mysleli. Nevím, jestli tam potom nějaká je návaznost vysloveně jako technická, ale myslím, že ten kód prostě jako nestárne, že to tam bude prostě na furt. Za prvý to nestárne. A za druhý je to prostě klasická 721 kolekce. Jo, to znamená, že to je otevřená platforma s nějakým standardem a na tu jsme schopni nabalovat jakékoliv další utility do budoucna. Jo. A z hlediska toho práva vnímali jsme to právě tak, že to DM-ko si prostě zkouší nějaký jako vody té kryptokomunity, snaží se jako oslovit novou cílovou skupinu, protože DM-ko si jako jednoduše řečeno uvědomilo, že jejich cílovka je dost jako nekrypto a dost specifická a zároveň jako stárne s ní a oni vlastně chtějí ukázat tomu světu a té své komunitě, že jsou jako natolik pokrokoví, že dokážou s těma disruptivníma technologiemi pracovat a dokážou se vlastně jako adaptovat na ten vývoj 21. století. Takže jsme tam vlastně jako nechali otevřené možnosti pro to, aby se k tomuhle tomu projektu mohli vlastně jako funkčně vrátit a oslovit všechny ty držitele těch můz s tím, že jako ten projekt tady byl a vlastně to byla nějaká jako otvírací brána pro nějaký utility a nějaký další navazující VIP projekt, který ale z největší pravděpodobností nebude fungovat tak, že by byl určený třeba jenom jim, ale bude určený někomu širý veřejnosti s tím, že třeba budou mít nějakou jako slevu nebo budou prostě mít nějaký jako whitelist předchozí, prostě něco jako takového, ale jako pracovat se s tím jako určitě bude dát a od té chvíle to vlastně jako děláme u všech projektů. A vlastně ještě díky blockchainu se tady otvírá taková zajímavá možnost, kterou nevím, jestli tady někdo reálně zatím využívá. A to je to, že kdokoliv se může kouknout na tu kolekci od třeba toho DM-ka, když ho tady zmiňujeme,
a vidí tam všechny držitele a může jim udělat nějakou utilitu úplně bokem. Takže teoreticky by se úplně jiná drogerie mohla třeba rozhodnout, že týhle komunitě DMK dá třeba nějakou slevu. A to je třeba jako na jednu stranu strašně zajímá možnost, na druhou stranu je to trochu něco, co si myslím, že do budoucna budeme vidět asi hodně jako takový cílený marketing na úrovni toho blockchainu. Že opravdu můžeme koukat na konkrétní lidi, co drží za NFTčka, co je zajímá, můžeme si nad tím udělat samozřejmě nějakou analýzu, zjistíme, že chodí na kafe, jezdí nějakým autem, chodí třeba do toho DMka, protože vlastně všechny ty NFTčka, všechny ty slový karty, je to tam transparentně vidět a můžeme fakt jako naprosto konkrétně cílit nějakou reklamu na tu jeho konkrétní adresu. Samozřejmě možná nebudeme vědět, co to je za konkrétního člověka v reálném světě, ale můžeme přesně vědět, co ho zajímá, kde s čím interagoval transparentně za několik posledních měsíců a let. A to je vlastně úplně geniální, to mě to teďka jako nenapadlo, že jako jedna nejmenovaná drogérie s názvem jednoho rodinného vztahu, řekněme, se může prostě podívat jako na Etherscan, bylo to na Etheru, na Polygonském, a podívat se, kdo si to jako koupil, ty muzy, a pak jim vlastně může jako targetově udělat nějakou reklamu, ale tam nejsou jako osobní údaje, na který bys to jako cílil, že jo? Jako do těch peněženek, leda poslat prostě nějaký jako zadarmo jako NFTčko, kdyby prostě byl jako text a napsat jim, hele, ty muzy byly dobrý, ale naše rodinovztahové muzy jsou lepší. Pojďte k nám, 15% sleva na zubní pasty. To je vlastně úplně geniální. Ale tak my bychom to asi shodili skrz nějaké jako parazitování na pověsti. Ideálně. Ale mohli bychom jim pomoct to postavit, ten projekt. Protože máme přístup ke všem těmhle těm datům. To je geniální. No, jako asi právníci by to shodili, ale jako čistě technicky je to něco, co je jako dneska realizovatelný. Já prostě můžu všem těm držitelům odeslat nějaké nové NFTčko, jim v jejich metamasce vyskočí nový NFTčko, uvidí tam třeba slevu na 15%. Samozřejmě v tom veřejném profilu na OpenSea, což je asi to, co většina z vás zná, tak to NFTčko, když já ho tam odešlu, tak nejspíš spadne do nějaký sekce hidden a na první pohled vidět není, ale ten člověk ho tam vlastně vidí vlastního a může s ním nějakým způsobem dál fungovat. A ještě u těch jakoby utilit, které se tam průběžně přidávají, tak je otázka, jakoby z čeho je ten brand nebo jakby nebo ta značka bude financovat. Protože když na začátku si nastaví nějaký business model, vydá NFTčko za nějakou cenu, proti tomu má namapovaný nějaký utility, aby to dávalo biznesový smysl a byl to udržitelný projekt. A teďka za rok přijde s tím, hele, já jim chci tam přidat něco nového, tak je to samozřejmě nějaký nový výdaj a musí jim to přinést nějaký příjem v jakýkoliv formě. A jestli to je jako čistě cash, že jim přiteče odnikat, že ten člověk si jde něco koupit, nebo je to jenom nějaký brand awareness, že se o tom brandu bude víc mluvit, nějaké PR a tak dál, to už je otázka. Jo, ale musí to být takový něco, co se vyváží na té druhé straně, aby to byl opravdu udržitelný projekt, protože to, co vidíme velmi často, a mluvili jsme o tom už, myslím si, na nějakém předchozím tolku, že ty projekty nejsou udržitelný. Jo, že opravdu třeba, co jsme měli kdysi dávno, tak nějaký projekt, tak bylo vlastně zřejmé, že to není udržitelný, protože utilita vlastně jako dres na kolo a cena toho NFTčka víceméně odpovídala tomu dresu na kolo. Jo, a všechny ty náklady toho projektu, které tam jako jsou kolem toho, tak se víceméně jako někde sáknou a už tam není prostor s tím projektem dál růst. Jo, je prostě jasný, že ten projekt vlastně skončí za nějaké období. Jo, tady potom jako nutno doplnit, že on jako ty výdaje třeba tady na ty jako crypto aktivity jsou jako vždycky vlastně jako marketingový výdaje, víceméně u těch brandů. A ty brandy to asi nedělají nutně s tím, aby se jim to vracelo a hodnotilo, jako spíš s tím, jakoby ukázali světu, že umějí pracovat s tou technologií, jsou pokrokoví a že třeba můžeme počítat s tím, že ten hráč prostě tady třeba v té oblasti se bude pohybovat. To často se stává, že třeba ty brandy využívají, řeknu, jako malých států, jako třeba České republiky k tomu, aby si jako oťapali ten ekosystém, aby si to zkusili a pokud jsou potom jako globální hráči nebo hráči globálního charakteru, tak to potom můžou implementovat vlastně v tom globálním rozsahu, protože už jsou si jistý nějakým výsledkem, mají nějaký data, se kterým se dá pracovat, dají se přizpůsobovat ty další aspekty, to znamená ta prvotní kolekce taková toto zkoušení vody předtím, než se naplno do toho jako potopí, což by teoreticky právě jako u toho DMK vlastně jako mohlo takhle jako být. Jo, bezva. A tím se možná takovým oslým můstkem trochu dostáváme k dalšímu bodu, co mi napadá u těch nejčastějších problémů, co vidíme, a to je cílová skupina. Jo,
většina těch projektů ví, že chce prodat NFT a už neví komu. A když se ptáme těch projektů, jestli cílí na krypto lidi, jako jsme tady my, nebo cílí na úplně prostě lidi, kteří v životě neslyšeli o NFT a neví, jak se to používá, nemají metamasku, nemají kryptoměnu, vůbec netuší, co to znamená platit gas fee, tak oni vlastně nevědí, oni chtějí jenom jako prodat NFTčko. A pak když se jich ptáme, jestli chtějí podporovat někoho, nějakého člověka na ulici, tak samozřejmě jako řeknou, že ano, ale zároveň se uptáme třeba na škále od jedničky do deseti, jak hodně chtějí být krypto, tak řeknou samozřejmě jako jedna, chceme být úplně krypto. A to jde vlastně proti nějakému tomu myšlení, s tím souvisí i, jak tady Honza už dneska několikrát zmiňoval, nějaké AML, KYC a všechny ty věci, které my jako krypto lidi úplně rádi nemáme, ale zároveň ten brand je tam nějakým způsobem musí dát a tohle všechno sladit dohromady, to je za mě věc, kterou hodně projektů dělá špatně. A nebo respektive nedělá úplně dokonale. Jo, tady vlastně jako je potřeba říct, a já jsem to říkal vlastně na panelové diskuzi v loni, tady na UTXO, pro nějakou jako mainstreamovou adopci tady těch všech kryptořešení, je potřeba, aby ta adopce těch řešení probíhala takzvaně jako lážo-plážo, to znamená jako postupně, aby byla od takových těch prvotních fází, kdy je vlastně jakoby úplně eliminovaný jakýkoliv prostě kryptovztah. To znamená, na první dobrou se to tváří jako e-shop s ponožkama, ale běží to vlastně na blockchainu, je tam, to znamená, je tam implementovaná platba kartou, jsou tam obchodní podmínky, je to vlastně normální jako checkout, přijde mi e-mail s odkazem na wallet, která se mi vytvořila, prostě nemusím zakládat metamasku a podobně, protože, když už tady teda jako mluvíme o DM-ku pořád, představa, že maminka na mateřský bude mít metamasku a bude si hrát s kryptem a bude řešit, kdy si to koupí a nekoupí, protože se pohybují gasvíčka a podobně, je prostě scestná. Takže o tady těch fází jako úplně zjednodušených je potom potřeba na těch projektech jako pracovat, takže těch kryptoaktivit a těch kryptoprvků se do toho začne dávat jako víc a víc a budou víc a víc jako zjevný. To znamená, budeme odstraňovat takovou tu primární asociativní podobu s tím jednoduchým e-commerce řešení, až se dostaneme na toho, na ten druhý extrém, že už to potom bude jakoby full krypto, protože ta edukace a vůbec jako erudice té společnosti bude natolik jako dokonalá skrz tady ten jako adoptivní přechod, že už to prostě jako nebude dávat smysl ani dělat jinak. Jo, to je vlastně to samé, takhle to prostě probíhalo s digitalizací. Jo, dneska jako všichni tušíme, že prostě jdou dělat věci digitálně, covid tomu dost pomohl, ale prostě pár desítek let zpátky ta adopce prostě byla jako naprosto jako tristní a až muselo se jít prostě postupně, je to nějaký jako boj a vývoj. Já možná tady vykopnu otázku do publika, nebo když máme otázku. Jo. Mě zajímá, jak se tváříte na rozdíl mezi NFT a nějakým digital collectible, nějakým digitálním sběratelským předmětem, jenom z hlediska toho namingu, když třeba já jako brand, nevím, nechci říkat nějaký konkrétní příklad, ale když prostě budu vydávat NFT kolekci, jestli tomu mám říkat, že to je NFT, nebo tomu mám říkat jenom sběratelský předmět. Co si o to myslíte? Jako z téhle pozice tohle času, v jakém je teď ten market, tak podle mě to je, že digital collectibles jsou NFTčka třeba právě bez utility, kdy to jsou jenom prostě fakt jako sběratelský předměty, prostě, že je třeba ta aplikace WeWe, která dělá 3Dčkový prostě fakt sběratelský věci. A u NFTčka, co se nazve NFTčkem, bych asi čekal právě nějakou utilitu, ale vlastně to je jenom můj osobní dojem, myslím, že jakoby, že se to bude přelejvat, že přesně my teďkon, co jsme tu teďkon, tak to známe jako NFT, ale prostě do budoucna se tomu asi spíš bude říkat jako digital collectible, protože to je vlastně jako, je to víc to říká, co to je, že jo, prostě masovým všem jakoby lidem. Prostě NFT člověk musí vědět, co to znamená, abys věděl, co si pod tím představí, když řekneš digital collectible, tak prostě už víš, že to je digitální prostě nějaký předmět. Já si myslím, že to souvisí hlavně s tím zacílením, jak jste zmiňovali, jo, že protože pokud máme Porsche a Porsche cílí na právě tu hardcore V3 komunitu, tak tomu nebudu říkat digital collectible, budu tomu říkat NFT, protože stejně to neprodávám přes kreditní kartu, ale prodávám to přes Metamask, jo, což všichni prostě ví, že kupují NFT. Pokud jsem DMko a cílím na široké publikum lidí, kteří třeba nemají Metamask, nejsou ve Web3, tak tomu budu říkat digital collectible, protože samozřejmě je to více přístupné a není to možná tak, jak to říct, scary, jako třeba NFT. Jo? A není to určitě spojeno s tolika negativními věcmi, jako jsou NFTčka. Takže určitě si myslím, že je důležité to zacílení. Spousta značek vstupuje do toho Web3 s cílem
cílit na tu hardcore Web3 komunitu, která tam je, jo, a prodávají prostě NFTčka. Na druhou stranu spousta značek se snaží jako kdyby prodávat tomu širokému publiku, jako je třeba Nike, tak tomu budou říkat Digital Collectibles. Super, díky moc za názory. To je vlastně i to, co vidíme my, jo? Že když to je někdo jako Starbucks, který opravdu cílí na jejich běžného zákazníka, tak tomu říká Digital Collectible, naopak to NFT je něco, co má prostě bohužel dneska jako trochu špatnou konotaci. Jestli kryptoměny mají obecně v nějakém jako mainstreamu špatnou konotaci, tak NFT má ještě o to horší, protože prostě na první pohled to je jako ještě větší skem, což je jakoby hrozná škoda. To je vlastně jako pravda. Ono potom důležitý, co je zase jako říct, je, že na úrovni některých těch jako brandových aktivit je víceméně jako úplně jedno, jak se tomu říká, protože to zase tak asi netrápí ani tu jako cílovku. Ono jako u některých projektů se nám prostě jako stalo, že jsme tak strašně jako eliminovali všechny ty kryptoprvky, že v podstatě si myslím, že k dnešnímu dni, byť si lidi to NFTčko koupili, tak ani nevidí, že to NFTčko jako je ve výsledku. Protože to prostě pro ně byl nějaký jako sběratelský předmět obecně, jako hokejová kartička prostě virtuální akorát. A vlastně jako vůbec nevědí, že prošli celým prostě kryptoprocesem a jsou vlastně jako hrdým držitelem prostě nějakého jako NF tokenu a podobně. No. Abych tomu ještě doplnil, že strašně rád vidím, když ty projekty vlastně nabízejí obě možnosti. Když to není jenom prostě buď a nebo, ale jsou tam obě možnosti a může tam přijít jakýkoliv uživatel, zvolí si, jestli chce platit kreditkou anebo metamaskou, jestli tam chce zadat e-mail anebo nechce a vlastně si sám zvolí tu cestu, kterou chce, je to vlastně otevřený úplně komukoliv. Je tam strašně jednoduchý onboarding, někdo si koupí NFTčko, přijde mu e-mail s odkazem na stažení NFTčka, může tam mít odkaz někam na Etherscan na tu transakci, zároveň tam může mít odkaz na stažení nějakých tiskových dat v nějaké jako lepší kvalitě, může se přihlásit třeba přímo na té stránce, na té mintovací do té aplikace a vidí tam to své NFTčko, má tam nějakou možnost přihlášení přes e-mail, heslo a tak dál. Na pozadí se mu zřídí nějaká peněženka, ani o tom nemusí vědět. A to je pro ten jako mainstream to, co vlastně oni chtějí jenom dostat to NFT nebo ten sběratelský předmět a už nechtějí řešit nějakou metamasku na pozadí a tak dál. Ale zároveň my se vždycky snažíme tam mít i tu možnost, když ten uživatel už nějakým způsobem se vzdělá, edukuje, nebo se ta technologie upraví takovým způsobem, že to pro něj bude přijatelný, on vstoupí třeba do té metamasky, vytvoří si tam účet, tak, aby si mohl to NFTčko nějakým způsobem vyexportovat, přeposlat z tohohle účtu, který se tvořil na e-mail, na tu vlastní metamasku, aby si vlastně mohl v jakýkoliv moment té své cesty zvolit, jestli chce jít tou decentralizovanou anebo centralizovanou variantou. Zároveň nutno dodat, a to už jsme tady taky jako dneska několikrát naťukli, že tohle jsou vlastně jenom takový jako technologický přístupy k uživatelské zkušenosti a nemá to vlastně jako vůbec vliv na nějaký, řeknu, jako právní režim toho výsledku, jestli jako to nemá vliv vůbec na to, do jaký míry musím naplnit ty povinnosti, protože ve výsledku to je vlastně jako jeden funkční ekosystém, který prostě musím dodržet. Což ve výsledku prostě znamená, že ať už si to nakoupím skrz tu jednoduchou cestu a vlastně jako vůbec netuším, že to jede na pozadí na blockchainu, nebo to jedu vlastně crypto native, tak ve výsledku to fouzovka jako vlastnictví a ty všechny jako aspekty na to dopadají jako v úplně stejném rozsahu, to znamená jako všechny ty dokumenty od obchodních podmínek přes všechny jako checkout procesy a podobně jsou vlastně jako úplně totožní pro ten brand. A tam byl dotaz. Hele, já jsem se chtěl zeptat na dva projekty, na Porsche NFT a na Prague Bohemian Muse. Mě by zajímalo tady tyto projekty, co si o nich myslíte, jestli to byl úspěch nebo to byl fail a proč? Dík. To je strašně zajímavý dotaz, protože my jsme měli ještě druhou verzi prezentace, která byla trošku delší, měla dokonce 20 slajdů a měli jsme tam změněný přesně dva projekty a byly to přesně tyhle dva. Takže... Já jenom, že jako nekecáme, tak já vám tu prezentaci najdu, jo. A zatímco Honza najde správný slide, tak klidně můžeme začít třeba těma pražskýma muzama. Jo, tam ta myšlenka, já jenom stručně představím ten projekt, byly to, ano, spíš na začátek řeknu, že jsme to nedělali my, aby to bylo úplně jako... Jo, a byl to vlastně projekt o tom, že Praha jako město vydalo 1357, tuším, že to je rok založení Karlova mostu, tak vydal takovýto počet NFTček, byly to vlastně generované obrázky, byla tam taková žena před nějakou
památkou. A bylo to vlastně na matiku, na polygonu, cena byla přibližně, jo, přesně jak to vypadalo, a cena byla přibližně asi 2,5 tisíce korun, tuším, za jedno NFTčko. A prodalo se vše, tuším, maximálně 9 kusů za asi 3 měsíce toho projektu. Jo, tak to spíš jen tak na úvod. A co tam vidíme my jakoby za chyby nebo za problémy, tak je to, že ten projekt absolutně netrefil tu cílovku. Protože cílovka tohoto projektu, to byli turisti, kteří přijedou do Prahy, chtějí si koupit NFTčko a chtějí s tím je spojený nějaký zážitek, který by normálně nedostali. To znamená, je to někdo, kdo chce přijít na nějaký web, tam si kliknout na mint, dostat NFT, zvolí si nějakou utilitu, možná za ní zaplatí, když je jakoby lepší, než co je hodnota toho základního NFTčka a dostane utilitu. Hotovo. Ale tady vlastně celý prodej probíhal na úkoncí, to znamená, že pro většinu uživatelů je to něco nepříjemného, něco nepřehledného, je tam problematická platba kartou a tak dál, musí mít vytvořenou nějakou metamasku a když už projde celým tímto procesem přes úkoncí, tak si může zvolit nějakou utilitu, tam byla jízda historickou tramvají, je tam večeře na nějaké věži a tak dál a musí někomu napsat e-mail, tam musí napsat, jaké IDčko si koupil, na jakou adresu a dostane utilitu, kterou si ještě musí zaplatit. A vlastně pro toho uživatele, pro toho někoho, kdo sem přijede na dovolenou, vůbec netuší, jak tady fungujeme, tak projít těmahle všema krokama je naprosto nereálný. A vlastně by to šlo udělat strašně jednoduše, jak říkám, jenom prostě mint, zvolím utilitu a dám OK. Jo, prostě na 3 kliky zaplatím kreditní kartou a mám hotovo, přijedu sem, někdo mě vyzvedne na letišti a mám z toho jako zákazník o dost lepší zážitek. Je to tak, je to tak. A zároveň jako těch chyb, co v tom projektu byly, jako je jich fakt jako nespočet a i z hlediska jako toho právního řešení to nebylo udělané jako šťastně. Já tady tomu nechci dělat vysloveně jako negativní PR-ko, protože toho negativního PR-ka, byť je to taky PR-ko, se to samozřejmě jako zasloužilo a bohužel dostalo už jako hodně. Nicméně jako obecně, když se na to jako podíváme, pořád se bavíme o tom, že jsou to jako jedny z prvních nějakých projektů na úrovni prostě jako města, na úrovni automobilky a podobně a ať už tam těch chyb je prostě sebe víc, nebo jsou to prostě projekty jakýmkoliv způsobem neúplně dotažený. Pořád jsou to jako pioníři a jdou trošičku jakoby vzorem těm všem ostatním tendencím a těm všem ostatním snám a projektům, který tohle od nich budou trošku jako kopírovat, budou to trošičku od nich jako okoukávat a samozřejmě je to prostor pro nějaké jako zdokonalování. To znamená, ono je vždycky jako jednoduchý kritizovat ty první projekty, byť oni se vlastně snaží prošlapávat tu složitou cestičku aplikace té technologie a od toho se vlastně potom další projekty odrážejí, snaží se zdokonalovat a snaží se jako eliminovat ty problémy, které jako tady byly. Chtěl jsi říct ještě něco k tomu Porsche nebo to... Tak, musíme to směřovat ke konci. Tak pak to víš, tak můžeme ještě jako individuálně doladit. Je tady ještě nějaký poslední dotaz, než se rozloučíme? Ani Standa nemá dotaz. Tak pojď. Čau, díky. Zajímá mě, jak řešíte KYC, pokud prodáváte NFTčka za víc než 1000 euro. Protože u nás ten zákon je ještě přísnější než ve zbytku Evropy. Musíte dělat kopie dvou dokladů, musí vám posílat korunu z bankovního účtu a takhle. Jak to řešíte vy? Čekal jsem podobný dotaz. Kdybys býval přišel na moji poslední přednášku, věděl bys, jak se to řeší? Ne, hele, je to úplně jednoduše ve zkratce. Ty KYC AML předpisy jsou tady jako přísný a jsou jako super přísný. A ty brandy tím jako procházejí a to, co se děje, je, že se musí najít kompromis mezi tím, jako budu to kvalitativně dělat, budu to kvantitativně dělat, ale budu to kvalitativně dělat na nějaký jako minimální míře. To KYC AML se dělá se na nějaký jako minimální úrovni, která splňuje ty ostatní argumentační potřeby, to znamená potřebu údaje pro nějaké účetnictví, daňové potřeby, nějaké archiválie a podobně. Je tady checkout formulář, kde se ty údaje prostě vyplňujou a řeší se to potom spoustou jako disclaimerů o tom, když nám ty údaje jako nedáš, vyplníš tam jiný údaje, my za to nemůžeme a podobně, s takovou tou jako argumentační obezličkou, která má dvě části. První část té obezličky spočívá v tom, že ty projekty jsou na dobrou věc, to znamená, nikdo nebude řešit to, že to KYC AML nebylo dokonalý, protože nějaký bylo a ta snaha tam byla. Ta druhá argumentační obezlička spočívá v tom,
že KYC AML primárně z nějakého toho jako účelového výkladu, nebo nechci říct jak účelový výkladu, ale výkladu účelu k tomu, k čemu KYC AML je, je primárně určená proto, aby se tam, kde se mi mění, tam, kde se mi mění forma peněz na vstupu, to znamená z hmotných peněz na digitální aktiva, to znamená zakládám online bankovnictví, dělám KYC AML, dva doklady, koruna a podobně, tam, kde se mi mění ta forma peněz z druhého na třetí stupeň, to znamená do nějakých virtuálních asetů a aktiv, tak tam by to mělo probíhat taky. Nicméně, díky tomu, že se umožňuje platba tím kryptem, tak se jako ty brandy dost často tváří, že to KYC AMLko se dělá na tom kroku před tím, to znamená tam, kde já si na Binance vytvořím účet, tam, kde já procházím tím, že tam nalejvám ty peníze, jelikož tady už jenom platím, tak tady už dělám jenom tu minimální míru toho KYCčka a ty všechny argumenty a tady tu potřebu nechávám na té úrovni jako vedle. To je takový jako proces, který se standardně dělá, byť jako právníkovi mi srdce krvácí z toho, že to takto je. To je nějaký kompromis, který se aktuálně jako vžil a je to takový jako, nechci říct best practice, ale practice. Takže tak. Když se to udělá třeba právě přes CrossMint a jde to teda ta platba vlastně kartou, v CrossMintu tam je nějaký KYC nebo ne? Tam asi není, ne? Je tam potom takovýto kompromisní řešení, to, co se vlastně, jak jsem to tady říkal, ať už prostě umožníte tu možnost platby kryptem nebo kartou, to celé řešení je vlastně jako z hlediska práva jako stejný, to znamená ten formulář pro ty údaje tam je jako úplně totožný, jo, sbírá se tam jako nějaký základní údaje, který vyargumentují tím, že je potřebu pro to účetnictví, pro nějakou fakturu, daně a tak podobně, a už se neřeší ty všechny další brutální náležitosti toho AML-ka, KYC-čka, úplně stejně, jak kdybyste si kupoval ponožky na do lesu, jo, vyplníte v podstatě jako stejný množství údajů. Tak super, tak díky moc. Dořešíme tady ještě individuálně jednu věc. Kdyby cokoliv, tak jsme tady, budeme tady, takže případně se nebojte zapojit do diskuze s námi, optat se a všechno vyřešíme. Super, díky.